Koho poboskám dneska? Tak myslím, že ty si zaslúžiš. Dostal jsem pusu od Dana. Hezonky, prosto milý. Martin si určite hovorí to isté. Oj. Mám to vydat nebo ty? Ja. Nemusí sa triasť. Myšiel cookies preto, lebo si myslím, že sme si rozumeli. A Baťa, tak vidím, ako to klape tuto s Honzím, takže vyzerá ako Wi-Fi materiál, takže... Tak to je roztomilý od Dana. Mně se líbilo, jak to i odůvodnil, že se mu líbí, jak se k sobě s Honzem chováme. Jak jsem si dal. Dáš si? Ty máš rada sladké? Tu si to niekto pred hrou privolal. Prepáč. Odmietla si ma na rande, tak nezostávalo mi nič iné. Od Dana to chápem a z jeho strany mi to vôbec neprišlo niečo zákerné alebo niečo, čo by mi nepatrilo proste. Ale nemôžu tady. To je úplně v pohodě. Je krásná ženská, chápu to. Prstínek bych chtěl dát jedné slečně, holce, která se mi moc líbí. Má krásné modré oči, je se mnou trpělivá. Jsem nervózní. Mary od Martina, no už aby to bylo v pravém životě. Pati, mám tě rád. Ne, A přesně proto ti to nedám. Chudá Kika, to už nie je len sladká pomsta, to je už catering. Za tu dobu, co jsem tady, tak mám k Danimu strašný respekt a přijde mi, že trošku ho neměla ty, takže proto. Ja si myslím, že Martin nevidel veľakrát disrespekt nejaký Danyho voči mne. Pati, protože z vedlejší postele vždycky slyším, jak to umíš rozjet. Tak si jídem tebe. Bála jsem se, že mi dá spíš koláč, ale tak udělalo mi to radost. Myslím si, že jsi žena do života a jednou bych si to klidně dal na ostro. A kill bych dal si tobě, protože jsi můj největší konkurent v chrápání. Podobné pravidlo platí na kempoch, internátoch a v každom vzťahu po 3 mesiacoch. Komu dáme pusinku? Ako to tady projedem. Já dal Paťu, on a Drej, jakože souhlasím. Prstínek jdu dát mé ženě samozřejmě. Tyba, ty poprvé, co to dělám? Tak. To skvělá žena, která v sobě toho skrývá mnohem víc, než se na první moment zdá. Udělalo mi to velkou radost a celkově prostě to hrozně hezky řekl. Ešte raz a Kika si bude musieť otvoriť cukráreň, aby to nebolo trápne. A dávám ho Kiki, protože mi přijde, že občas to ego a ty řeči jsou až moc a mohla bys to trošku víc kontrolovat, než něco řekneš. Vybral som si ťa z toho dôvodu, že myslím si, že máš o mnoho viacej čo ponúknuť chlapovi, ako to, ktoré sa ti tu vlastne pošťastilo. A chcel som ochutnať šláčku. Pusa mě potěšila, ale asi ještě víc mě udělalo radost to, jak se k tomu vyjádřil. Napriek tomu, že si dostala čo najviac šlahačiek, pre mňa si stále rovnako atraktívna a ja si myslím, že vonku by nám to mohlo výjsť. Mišelko, nie je to nič osobné. Nadobudol som taký pocit, že do raneného sa ľahko strieľa a aj tie dôvody, ktoré akože som zatiaľ počul, za mňa neboli úplne také nejaké od chalanov, že by si to zaslúžila jedna osoba, ale už mi príde také, že to je too much niekedy, vieš, že už sa riešia aj také veci, ktoré by sa zbytočne nemuseli. Ten sladký koláček od Dušana za to, že se tady prý hašteřím s Martinem. No já bych chtěla vidět Dušana ve vztahu, jestli on se nikdy nehádal, gratuluju. Stačí si pustiť minuloročnú sériu však.
Je vidět, že je vyspělá žena a je to žena, se kterou kdybych náhodou jako měl tam tu chemii a všechno, tak si to dokážu představit. Takže z toho důvodu. Kika těch šahaček dostala opravdu hodně. Mě to překvapilo samotnou, že to bylo až tolik. Myslím si, že máš určitý disrespekt vůči mužům. Zároveň se mi teda líbí tvůj smysl pro humor, ale někdy možná až přehnaný a v nesprávnou chvíli. Takhle to beru. Keď som sem došla, tak mi dával najavo svoje sympatie a dala som to medzi nami na takú kamarátskú úroveň, takže si myslím, že Tomášové ego to trošku nezvládlo. Má další trochu, Ja som si vybral Michelle. Ako dobrý kamarát musím otestovať, čo si vybral. Takže vám to prajem. Kápu to, prostě tady se musí taky řídit nějakým jako srdcem a být upřímný. Klári, tebe dávam prstienok z dôvodu, že viem, že si sem prišla nájsť lásku, tak jak ja. A myslím si, že sme na podobnej vlastne vlne. Moc děkuji i Danimu, že ve mně vidí ženu, která má co nabídnout. A ja zase vidím muža, ktorý má konečne kde ventilovať pretlak. Je to za spoda. Sice taký paradox, že ty si prišla pre mňa, ale ja si myslím, že do týždňa by sme sa zabili. A ja som vlastne za celú dobu na vile, ani mimo vily vo svojom živote vlastne nemal asi takýto nepríjemný alebo proste taký pocit. Ja si myslím, že sem tam niekedy vystrelí, skôr jak popremýšľa. Teraz je čas zistiť, čo dokáže dámska odveta so zničeným make-upom. Vybrala som si ťa preto, lebo si myslím, že je v tebe oveľa viac, než čo tu ukazuješ. Úplne súhlasím s Kikou. Tento asi nebudeme vyslovene ako extra predĺžovať, je to Dušan, kto dostane prsteň. Keďže sa mi stále viac potvrdzuje, že som strašne šťastná za tvoju voľbu. Som rada, že to je takto, ako to je. Ale áno, čakal som to, že by som to dostal od Kiki, však vlastne to niečo spolu budujeme, spoznávame sa, máme k sebe blízko. Super. Takže teba som si vybrala, Martin, preto z toho šláčko, pretože si myslím, že sa na veci pozeráš iba z pohľadu, ktorý tebe vyhovuje, že sa na to nepozeráš absolútne objektívne a že si veľakrát možno nevidel disrespekt, ktorý bol voči mne, z Daniho strany. Dani už se tady viděl třeba s 35 lidma. Jako skoro s nikým z nich neměl nikdy problém a neviděl jsem ho začít jakýkoliv konflikt.